Hej, proč tady jsou sami divný lidi, co to píšou? Musíš mít, nepotřebuji mít agenturu, myslíš si, že jako holky, který to dělají, mi pokaž nějakou agenturu, jo? Bych si založila živnost prostě na to. Chápeš? Nepotřebuješ žádnou agenturu. To dělají jen pětky, co se to musí starat. A pak se diví, že jim dávají 20 000 a to. Jak se to stalo tý borce toho Kajumeho? Si nemyslím, že každá holka to má přes nějakou agenturu. No jasný. To já bych nechtěla poslat ani fotku v ponožce. Jako nohy, chápeš? Čau, Klárko, čau, čau. Ve spodním prádle budeš fotit. Nebudu fotit nic. Chápeš? Ty chceš ty nový bradavky, nebo ne? Já už mám nový koze. Už mám hotový. Ne nový bradavky, zmenšení těch dvorců jsem si nechala udělat i. Ne nový bradavky. Chápeš? Oni mi udělali prostě kozy a já jsem měla prostě, mi se nelíbily moje ty bradavky, jak máš takhle prostě to kolo, že jo? A bradavka je to taková ta, co ti z toho, chápeš, vyčuhuje. To je bradavka, to kolo jsou dvorce. A mně se nelíbilo, že jsem měla velký, tak jsem se nechala zmenšit a teď mám třeba takový, prostě taky kolečko malinký. Takže mám takovou malou bradavku. Takovou cute bradavku teďko mám. Chápeš? A jak tam vysvětlit, ty vole? Jinak to nejde vysvětlit. Já furt ještě musím nosit tu podprsenku blbou, teďkon v úterý už bych ji nemusela nosit. Jdu na kontrolu. Už to mám, tu podprsenku nosím už měsíc. Beru. Jakou fotku, jako? Jak vůbec jít o těch bradavkách? To tady byl minulý stream, nebo to někdo říkal? Že to byl někdo jiný. No mluvila, no, ale tak jestli ti to někdo říkal, ne, nebo jestli něco říkal někdo, chápeš, jak to myslím. To já jsem o tom mluvila, to vím. Ahoj, ahoj. Na co? Můžeš se zeptat? Jo, tak to je pohoda, myslím, že jsi někdo něco říkal. Tak to je jedno. Ty vole, ty vlasy jsou strašně, mě úplně serou. Nikdy jsem ho neskoušela, takže podle mě bych to zvládla, ale tak jako nikdy jsem to nedělala. Nikdy se s ním nerozejdu. My jsme se ani v životě nerozešli, třeba jsme si říkali, že se chceme rozejít a pak jsme se v životě nerozešli. A to bylo třeba ty vole, když jsme spolu byli 4 měsíce, říkal každý. No jo, ale tak jako my nemáme ten vztah, že se na měsíc rozejdeme a pak se k sobě vrátíme. To takový vztah bych ani nechtěla. My jsme spolu fakt v kuse rok a 7 měsíců, chápeš? Neřekla. Jen jsem nikdy nedělala guláš. Víš? Ty jsi mi zeptal jen na guláš. Bože.
Já nevím, kde je Frank.